jednou vám přišlu pohraní, jako první bude startovat Volotná Ivana, následovat bude Škovranová Michaela, Nitříková Klára, jako čtvrtá Pavlu Alena, pátý Jiřík jako šestý Jan Zachoval, sedmá Sedláková Karolína, osmá Kromá Lída, devátá Nesmídalová Kateřina a desátá Vytvůrská Bára. Tohle je 10 jezdců této soutěže do 60 cm. Takže parkour je připraven a my můžeme, děkujeme za pozdrav a jezdkyně Novotná Ivana Cortés, Jirka Petrovice má povolen start. Tak a ještě máme příliš osmi krescími body. A jako druhá